Každá buňka v našem těle umí přijímat a vydávat signály. Tato schopnost je zvlášť důležitá pro nervové buňky, které jsou i v našem mozku. Při přenosu signálu, informace, se v těchto buňkách vylučují specializované signální molekuly, takzvané neuropřenašeče, jakým je například glutamát, acetylcholin nebo serotonin. Pro příjem signálu slouží na povrchu každé nervové buňky specializované struktury, takzvané receptory. Kromě přirozeně se v těle vyskytujících neuropřenašečů, na některé receptory působí i jiné, tělu cizí chemické látky. Ty mohou fungovat buď jako léky, nebo naopak jako jedy. Jednou z takovýchto látek je i nikotin. Hlavním cílem naší práce je zjistit, jakým způsobem látky, jako je právě nikotin, působí na receptory na povrchu buněk. Pomocí metody terčíkového zámku tak vlastně imitujeme to, co se děje v mozku kuřáka, když k jeho nervovým buňkám tato látka pronikne. Pro aplikaci nikotinu přímo na jednu konkrétní buňku je nutné dostat se s roztokem nikotinu co nejblíže k samotné buňce. Přímou odpověď buňky na podráždění nikotinem můžeme pozorovat ale jen tehdy, pokud se této jedné jediné buňky přímo dotkneme a následně speciální skleněnou mikroelektrodou přisajeme k jejímu povrchu. V průběhu celého procesu můžeme chování mikroelektrody na buňce elektricky monitorovat a po jejím úspěšném přisátí na povrch buňky dojde už k jejímu samotnému elektrickému propojení s vnitřkem buňky. Po aplikaci nikotinu přímo na buňku na něj buňka odpoví elektrickým proudem. Znamená to, že receptory v buňce nikotin přijaly. V tomto případě nikotin receptory po počáteční aktivaci částečně vyřadil z činnosti. Při studiu takovýchto reakcí různých typů receptorů na látku, jakou je v tomto případě nikotin, můžeme pomoci k nalezení nových léků, například proti závislosti na těchto látkách nebo proti Alzheimerově chorobě.